DECR18LI je lehké a snadno přenosné rádio poháněné bateriemi nebo akumulátorem. Lze použít jakýkoliv akumulátor ze série Power Exchange. Rádio umožňuje naladit běžné AM či FM frekvence nebo pouštět hudbu přes AUX konektor. Rádio je také opatřeno praktickými vychytávkami. Rukojetí na přenos, gumou na upevnění mobilního telefonu nebo úchyty na zeď. Součástí balení jsou 3 AAA baterie a krátký 3,5 mm jack kabel. Rádio je součástí rodiny Power Exchange, což znamená, že akumulátory k tomuto nářadí jsou využitelné také k dalším produktům z této rodiny.